začít tento krásný večer, který připravil Milan Zelinka. Já za chviličku přivítám tady na pódiu. Jan Miroslav Krist, charismatický pán dalilovského typu, tak nějak Jana Miroslava vnímalo jeho okolí. Člověk velkého charakteru, který, když se s někým přátelil, tak to bylo, jak se říká, na život a na smrt. A o tom by mohl vyprávět, kdyby byl ještě mezi námi pan doktor Karel Pavlištík. Stejně tak, když mu někdo neseděl, tak to bylo taky tak silné. Janu Miroslavovi by bylo právě včera 90 let. Bohužel už to s námi dnes není. A jak by asi hodnotil vývoj tohoto festivalu, který založil? A právě na to se zeptá Milana Zelinky, který po Janu Miroslavovi převzal a až do loňského roku stál v jeho čele. Dobrý večer, Milane. Mě by zajímalo, co by nám asi Jan Miroslav pověděl, kdyby tady stál. Já opravdu nevím, ale my jsme spolu měli takovou hru s Janem Miroslavem. On byl vždycky o několik kroků napřed a já jsem se ho snažil se dohnat a nikdy se mi to nepovedlo a to mě mrzí, ale ono to tak asi má být. A já když jsem něco, jak se říká, zvojitil, tak mě zazvonil telefon a Jan Miroslav mě řekl, mám tady sedmičku dobrýho Riňáku, přijď. A já už jsem věděl, že mě umije hlavu a jediné štěstí, které bylo, takže bydlím asi 360 metrů od jeho baráku nebo od jejich baráku a když jsem potom odcházel domů, tak jsem tam takhle dal ruku na zeď a šestá díra ve zdi byl náš dům. A naopak, když se mě podařilo něco dobře udělat, tak Jan Miroslav zvedl telefon, zavolal a říká, nemáš doma něco dobrýho na pití? A já jsem věděl, že se budu nechat pochválit. Takže Jendo, já tě prosím tu druhou otázku, kdyby to šlo. Děkujeme Milanu Zelinkovi a hlavně doufám, že ten dnešní večer, který připravil právě pro vás, se vám bude líbit. A jak už naznačil, Jan Miroslav Krist se aktivně podílel na činnosti řady souborů a také spolků. Od roku 1949 byl členem slováckého kružku v Uherském Hradišti, později Hradišťan, byl jeho spoluzakladatelem a působil tady také jako zpěvák a tanečník. Po době normalizace, kdy si Jan Miroslav Krist musel živit tu jako dělník nebo skladník, později jako účetní, přišel listopad 1989 a Janu Miroslavu Kristovi se dostalo jakési satisfakce. A takhle načas ředitel Městského kulturního střediska v Brně. Od roku 1991 působil ve Strážnici, v dnešním Národním ústavu lidové kultury, jako odborný pracovník. Autor pořadů, člen rady a senátu Ústavu lidové kultury a jeho festivalu. Byl také garantem realizace videoencyklopedie lidových tanců z Čech, Moravy a Slezska, dokumentu Lidová řemesla a lidová umělecká výroba v České republice. Neměl nebalý podíl a také díl měl také na projektu, který vyvrcholil zápisem slováckého verboňku do listiny nehmotného kulturního dědictví lidstva v rámci UNESCO. Jan Miroslav Krist nám tu zanechal spoustu krásného. Naučil nás mnohému z oblasti lidové kultury a také v oblasti mezilidských vztahů. A dnes, den po jeho nedožitém životním jubileu, jsme chtěli alespoň tímto naším koncertem vzdát hold jemu jako člověku, příteli, učiteli a zrovna tak jeho práci. Dámy a pánové, a za obrovskou potlesku, který určitě právě patří Olšavě, za to jsme rádi, že jsou tady s námi a kteří vlastně slavnostně zakončili celý ten dnešní večer, který je věnovaný Janu Miroslavu Kristovi. Mi dovolte, abych kromě nich pozvala sem na pódiu ještě také Libovjana Slovácký kroužek v Brně, kteří tady byli s námi a se kterými jsme právě gratulovali a vzpomínali na Jana Miroslava Krista. Tak prosím, pojďte za námi všichni. Takže Hanko, poprosím vás, kdybyste mohla přijít za námi na pódium. A
také bych požádala pana Milana Zelinku, autora celého dnešního pořadu, aby přišel sem k nám, protože my tady pro ty soubory máme krásné ceny, které připravila manželka, která bohužel, manželka Jana Miroslava samozřejmě, která je bohužel mimo republiku, ale myslím si, že určitě vzpomíná a byla by moc ráda, kdyby tady mohla být. Vidím, že Hanka i Milan jdou přímo k nám. Milý, já musím říct, že, jak jsi říkal na úvod, že když si něco zvojtil, tak měl Jan Miroslav připravenou láhev, ale dneska by určitě měl připravených několik lahví, bys měl mít připravených ty, aby si došel za ním a společně jste to oslavili. Co ty na to? No, já jsem dostal něco od Chorvatu, pak jsem dostal něco pro soubor od festivalu, tak si myslím, že mám Janovi co donést. Tak kde máme ty ceny? Já jenom možná ještě poprosím Hanku, jak jste spokojená, nebo jak myslíte, že tatínek by byl spokojený s dnešním večerem? Já moc děkuju, že jste se vůbec sem dostavili a jsem strašně ráda, že jste se všichni toho účastnili a děkuju Milanovi, že to všechno zorganizoval a určitě by byl rád. Moc děkuju za nás všechny. Všechny soubory se podělí. Mají tam takovou památeční knížičku s poděkováním za ten dnešní večer. A samozřejmě jak jinak vínko. Co jiného? O tom jsme tady dnes mluvili. Milanko, chceš ještě něco dodat? Ano, kluci, pusťte znělku. Ještě ne, ještě prosím vás ne, protože my máme takovou tu klasickou oficialitu, takže já musím pozvat na pódium předsedu Sdružení přátel folkloru v Brně, pana Jaroslava Topinku, který musí říct takovou tu památnou větu, kterou začal ve čtvrtek a dnes si musí říct, abychom ten 33. ročník, vlastně to má Kristovy roky. Ono je to tak jako symbolické, takže já doufám, že se všechno vydařilo. Děkujeme za to, že jste přišli, že jste ten večer strávili s námi a já poprosím panu předsedu, aby... Pardon? Ty to ještě seberu. Můžeš. Já se omlouvám Jarkovi, že jsem mu... Já jsem si neuvědomil, že už neředitelu festival, víš? Takže já teďka Jarkovi dám ten mikrofon a on řekne to, co jsem říkal já 27 roku. Tak děkuji, Milane, za mikrofon. A na mě už nezbývá nic jiného, než prohlásit 33. Mezinárodní folklorní festival v Brně za ukončený. Děkujeme, že jste tu byli s námi. Krásný zbytek večera a na viděnou za rok. Mějte se moc hezky, děkujeme.